Naše škola se na konci minulého školního roku stala partnerem pro nově založený extraligový volejbalový klub VK Karlovarsk. 9. září navštívila naši školu parta hráčů a trenérů, aby předvedla, jak se vlastně takový profesionální volejbal hraje. Zástupce klubu, pan Štěpán Jabůrek, nám představil trenéry a hráče nově zřízeného klubu a ti nám potom předvedli, jak se nahrává, jak se bagruje, jak se smečuje. Hlavním úkolem naší spolupráce je přimět co největší počet dětí k aktivnímu sportování. Ale pokud se tu objeví i nějaký výrazný volejbalový talent, který by se mohl stát v budoucnu součástí našeho extraligového týmu, zlobit se určitě nebudeme.